Vážení cestující, osobní vlak číslo 7774 společnosti KDC doprava linky S34 ze směru Praha Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Praha Čakovice, přijíždí k nástupišti číslo 1 kolej první. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Praha Vysočany. Osobní vlak číslo 7774 společnosti KDC doprava linky S34 ze směru Praha Masarykovo nádraží přijel k nástupišti číslo 1 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Čakovice, pravidelný odjezd 13 hodin 25 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha Vysočany. Osobní vlak číslo 9416 společnosti České dráhy S22 ze směru Milovice přijel do nástupiště číslo 2 kolej druhá. Vlak dále pokračuje do směru Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 13 hodin 26 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Cestující, osobní vlak číslo 9417 společnosti České dráhy linky S22 ze směru Praha Masarykovo nádraží přijede k nástupišti číslo 1 kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Lysá nad Labem a Milovice, pravidelný odjezd 13 hodin 29 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Stanice Praha Vysočany. Osobní vlak číslo 9417 společnosti České dráhy linky S22 ze směru Praha Masarykovo nádraží přijel k nástupišti číslo 1 kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Lysá nad Labem a Milovice, pravidelný odjezd 13 hodin 29 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Cestující na druhé nástupiště linky 1144 z Prahy Prešovy a Prahy hlavní nádraží. Vlak dále pokračuje do stanice Praha Čakovice a Milovice. Upozorňujeme cestující, že z důvodu výluky tento vlak končí svou jízdu ve stanici Milovice.